Slunce je nejdůležitějším energetickým zdrojem pro všechny organismy a procesy na Zemi. My v Barks Energy proto na slunce a jeho využití sázíme a přinášíme unikátní technologické řešení vytápění pro obce a města, které je ze 100% zajišťováno právě sluncem. Solární teplárna neboli zařízení pro centrální zásobování teplem užívá jako jediný energetický zdroj sluníčko. Tepelná energie je vyráběna v rozlehlém poli solárně termických panelů, umístěných tak, aby byly optimálně vystaveny celoročnímu slunečnímu záření. V těchto panelech je voda, čerpaná z akumulační nádrže, ohřívána na teplotu dostatečnou pro vytápění. Z kolektorového pole se ohřátá voda vrací zpět do nádrže. Kompozitová akumulační nádrž je umístěna v zemi pod solárním polem a je opatřena vhodnou tepelnou izolací, zabraňující nechtěnému úniku energie do okolního prostředí. Voda v nádrži je stratifikována do teplotních vrstev, které umožňují maximální využití solárního pole za každodenního počasí. Velikost nádrže je dostatečně dimenzována tak, aby pokryla energetické nároky v průběhu zimního období, kdy je sluneční záření nedostatečné pro přímé zásobování teplem ze solárního pole. Nádrž funguje podobně jako akumulátor. V létě, kdy je tepla nadbytek, se nabíjí a v zimě se naopak vybíjí. Z nádrže je teplo vedeno do řídícího centra k tepelnému výměníku. Operátor zde má za úkol monitorovat chování systému a diagnostikovat případné poruchy s dostatečným předstihem. Díky sofistikovanému řízení je možné včas předpovídat chování systému v budoucnu a vyhnout se tak riziku výpadku dodávky tepla mnohem dříve, než by k této situaci mohlo dojít. Domácnostem a konečným odběratelům tepla umožňuje naše řešení snížení ceny za dodávku tepla i jistotu vývoje této ceny do budoucna. Navíc toto řešení neprodukuje žádné zplodiny a je tak optimální pro životní prostředí, ve kterém žijeme a ve kterém budou žít naše děti. Nijak však neubírá na komfortu, kdy je teplo pomocí sítě CZT dodáváno odběrateli až do domu, kde je pak využito k vytápění či ohřevu teplé užitkové vody. Studená voda je pak vedena zpět do nádrže a do solárního pole, kde je znovu a znovu ohřívána. Solární teplárna je 100% obnovitelný zdroj energie, který přináší ekologicky čisté řešení a přitom i ekonomickou úsporu. Slunce svítí pro nás, pro všechny zdarma. Je škoda toho nevyužít. A čím topíte vy?